přeji krásný večer, milé fotografky, milí fotografové. Pokud nám všechno běží a funguje tak, jak má, tak už mě v tuhle tu chvíli nejen vidíte, ale i slyšíte. Napište mi prosím do komentářů, do chatu, jestli tomu tak je, jestli i ten zvuk k vám dolehl tak, jak má. No a já se těším na dnešní vysílání, na dnešní fotopokec, který se bude týkat hloubky ostrosti. Fotopokec znamená svým způsobem pokec, takže sice tu je nějaké nosné téma, já mám pro vás připravenou prezentaci, projedeme si něco o hloubce ostrosti si povíme, povíme si něco o patronech a povíme si i o tom, jak pracovat s hloubkou ostrosti při fotografování nejen z fotáku, ale i z mobilu. Každopádně pokec je pokec, takže klidně mi pište, dávejte zpětnou vazbu, dotazujte se, ať si zkrátka jednoduše navzájem tak trošičku pokecáme. Tak Renata, zvuk dobrý, Zdenka píše, že všechno funguje, Marek, super, Miroslav, Radek, vidím, že píše vše OK, takže jdeme na věc, jdeme na to. Já rovnou tady nazdílím prezentaci. Tady je ve své podstatě to, co jsem vám říkal před chviličkou, čili můžete se těšit na to, co rozhoduje o hloubce ostrosti. Já jenom o té hloubce ostrosti. Ono je to trošičku, no, nechci říkat pokročilé téma, ale není to na druhou stranu úplně tak jako easy. Takže kdyby bylo cokoliv nejasný, tak prosím, otázky, hrňte je takhle na mě hnedka, dokud je to v kontextu, jo. Kdyby. Se Pepa vyjadřoval nesrozumitelně. Hnedka pište a já samozřejmě to zkusím nějakým způsobem ještě lépe popsat. Podíváme se do světa patronů mých a potom ještě mám pro vás nachystaný takový vychytávky, na který jsem si zkrátka jednoduše přišel k praxí. Ono totiž někdy ty fyzikální zákony jdou proti nám a jde je tak trošku jako v uvozovkách ohnout, a přesně o tom bude tahle druhá část vysílání, co dělat, když nás ty fotáky nebo mobily moc neposlouchají. Tak pojďme na to a a teď nám tam naskočila clona trošku s předstihem. Ta by měla být až za chvíli. Tak jo. Jo, ještě, prosím vás, jedna důležitá věc. Já vám zítra pošlu všem e-mailem odkaz na stažení prezentace, což zkrátka jednoduše znamená, že nemusíte teďka opisovat všechno, co tam uvidíte. To, co je v prezentaci, si budete moci zítra stáhnout, čili zůstaňte v klidu a v pohodě. Soustřeďte se na to, co povídám. Tak jo. No a. Možná než začneme mluvit o tom, jak ovlivnit hloubku ostrosti, pojďme si v rychlosti definovat, co to ta hloubka ostrosti vlastně je. Byť si myslím, že tady to ještě bude asi velmi jednoduché. Pokud někam ostříme naším fotoaparátem nebo klidně mobilem, tak ostříme do takzvané roviny ostření. Všechno, co je ve stejné vzdálenosti jako místo, na které jsme ostřili, bude ostré. Je tedy fyzikálně pro nás nemožné, pokud nepoužijeme, no, jsem se do toho zamotal, dala by se použít vazelína, možný by to bylo, ale <laughs> zostaňme u klasického fotografování. Pokud by uh, bychom měli dva lidi vedle sebe, stejně daleko od fotoaparátu, tak já nedokážu foták nastavit tak, aby jeden z nich byl ostrý a druhý rozmazaný. Jo? Protože stojí oba dva v rovině ostření, oba dva budou ostří. No, a samozřejmě máme i ostré něco před a něco za tou rovinou ostrosti. A to je to, co tady máme v prezentaci vyznačeno modře. No, a potom zbytek, to je ta žlutá oblast, to znamená kus před, no a pak tam vzadu už jsou věci rozmazané. Už jsou mimo hloubku ostrosti. No a asi je každému jasný, že když ta oblast, jenom důležitý je, že koukáme na tu scénu jako ze zhora, jo? čili ta oblast, ta vzdálenost, kde jsou věci ostré, je poměrně malá, úzká, no tak hovoříme o malý hloubce ostrosti. Pokud je ovšem takhle velká, no tak už hovoříme o velké hloubce ostrosti, jo? No, no tady je to ještě v zásadě krásně vidět na tomhle schématu s kytičkama. Když je malá hloubka ostrosti, tak nějaké kytky na popředí i na pozadí by byly rozmazané, za předpokladu, že nám teda rostou takto za sebou. A zatímco, když bychom měli velkou hloubku ostrosti, no tak bychom měli všechny kytky ostré. No a myslím si, že z této ukázky bude úplně jasné, že jde o malou hloubku ostrosti, krásně rozmazané pozadí, je ostré jenom něco málo, Zatímco v tomto případě máme ostré jak vodu na popředí, tak i kopce vzadu. Všechno je ostré, čili tady je velká hloubka ostrosti. Tak, to bylo jen takový na rozehrátí, protože po tom víkendu, po tom dnešním teplém dni, možná někteří jsme trošku unavení, tak to bylo jenom na rozjezd. Prosím vás, dejte mi zpětnou vazbu, písněte mi, jestli zatím všechno v pohodě, jestli je to takhle jasný a můžeme se teď už pustit dál, abychom si prozradili, jak to pozadí rozmazat, nebo jak naopak mít ostry všechno. Jak mít ostrou třeba skupinu lidí, když fotografujeme. To není vůbec jednoduchá záležitost. Tak, Ester, Ester poslouchá asi ze všech. Je nejrychlejší, píše, že OK, Rozálka, OK, Marek, super za mě OK. Tak, vidím, že dominují OK, tak jedeme dál. Pojďme dál. Co tedy ovlivňuje hloubku ostrosti. No možná zajímavá otázka na vás. Co ovlivňuje hloubku ostrosti? Pomineme-li náladu fotografa samozřejmě, nebo záměr kreativní. Jaké máme možnosti, chviličku počkám, no, sedete s drobným spožděním, jaký máme možnosti ovlivnit hloubku ostrosti? My jako fotografové, když tady fotíme, zatím pro jednoduchost s foťákem. U mobilu je to trošičku jiný. Je, yeah, děkuji, Liubo píši, že jsem stoprocentní. <laughs> to se čte, takovýhle komentáře, můžete jich psát víc klidně. <laughs> uh, tak, Ivan z Jižní Afriky. No, to je pecka. Hmm, super, A tam by nemusel být velký časový posun, ne? To by mohlo být v pohodě. Tak, už tady mám první odpověď. Clona. Míra, clona a fokus, ten fokus je takovej, ano i ne, ono záleží, jak to míra myslí a to si neumím úplně představit, jak to míra myslí, nevidím mu do hlavy, čili clona jo, clona super, ale ten fokus, možná zkusme ještě jiný slovo, jo, máme ještě dvě další věci, ještě dvě věci, tak co, co přihodíme k té cloně? Já tu tam mám na dalším slajdu, tak nechci teďka rychle skákat, dokud nemám vaše odpovědi. Ale všechno v pořádku. No, víte co? Tak já vám to asi prozradím. Ohnisková vzdálenost, díky Péťo, super. Clona, ohnisková vzdálenost, super, to jsou správné odpovědi. Čekám na třetí, na třetí. Vzdálenost, Míra píše, třetí, jasně. Čili, Slona, tady to mám na dalším slajdu, ohnisková vzdálenost, to je zoom, jak moc máme přiblíženo nebo oddáleno, a to třetí je vzdálenost objektu, který fotíme. Pojďme si to ukázat, ono to bude z následujících obrázků úplně jasný. Jo, nejdřív vám ukážu, jak vypadá ta slona. To je totiž taková součástka, tady, uh, tady ji mám, která je v každém objektivu. Podívejte se a tím, jak nastavujeme clonové číslo, tak ji teďka je hodně zavřená a nebo ji můžeme poměrně dost otevřít, nebo dokonce jako úplně otevřít. Dobrý, co? Takže my si tímhle tím nejenže tedy ovlivňuje množství světla, který jde dovnitř do toho fotoaparátu, ale my tím zároveň ovlivňujeme i hloubku ostrosti. Tady už jedná ta samá scéna, vyfotografovaná na různá clonová čísla. Jinak všechno ostatní zůstalo stejné. Fotoaparát je stejně daleko od té větvičky stromů, e, stejně tak zůstává ohnisková vzdálenost stejná, to je není přibližováno ani oddalováno. Jediné, co se muselo tedy měnit, byl expoziční čas, protože když zavíráme clonu, tu součástku, že je taková maličká, jde dovnitř málo světla, tak musíme prodloužit expoziční čas, musíme to světlo sbírat trochu delší dobu, ale to není teď úplně podstatný. Podstatný je, že vlevo nahoře clonový číslo 3,5 způsobilo poměrně malou hloubku ostrosti a máme rozmazaný pozadí. A vpravo dole je clonový číslo 22, to pozadí je o poznání ostřejší. Co říkáte? Je to u vás vidět takhle na tom YouTube? Já myslím, že jo, že to bude vidět. Jsou ty obrázky dost velký? No a my si tedy stačí, když budeme pamatovat následující věc. Vlastně ono je skoro jedno, jak moc tomu rozumíme nebo nerozumíme. Stačí, když budeme vědět, že malý členový číslo vede k malé hloubce ostrosti, zatímco velké členové číslo vede k velké hloubce ostrosti. Tak děkuji Renatě Markovi, vypadá to, že obrázky jsou vidět v pohodě. Takže ještě jednou, malá clonová čísla, malá hloubka ostrosti, to se dobře pamatuje. Velká clonová čísla, velká hloubka ostrosti. Mám tady ale ještě pár drobností, to už bude zase pro ty, řekněme, mírně pokročilejší z vás, takže berte to v pohodě, není to nutné hnedka všechno pochytit. Pokud nastavíme na tom fotoaparátu dvě podobná clonová čísla, která jsou vedle sebe, řeknu třeba 5,6 a 6,5, tak hloubka ostrosti bude téměř identická. Nebude to mít zkrátka jednoduše na hloubku ostrosti téměř žádný vliv. Bude ale velký vliv, když nastavíme 5,6 a nebo 22. To rozhodně nejsou sousední clonová čísla. Jo, ale zase v obráceně, kdybych tam dal clonu 15 nebo clonu 17, no tak už zase dostanu podobnou hloubku ostrosti. Tak tedy chceli vidět rozdíl v té hloubce ostrosti, musím přece jenom udělat větší skok, než jenom na sousední clonové číslo. Na mobilech, ještě o nich budeme dneska mluvit, nelze nastavovat clonová čísla, snad jenom jeden mobil, ani nevím, jestli se ještě vyrábí, měl možnost nastavení dvou clonových čísel. Každopádně naše mobily jsou konstruovány s pevnou clonou, to je ta součástka, kterou jsme viděli se zavírat a otvírat, tak to na mobilech neumí se zavírat a otvírat, je prostě pevně daná a pracuje se tam jenom s expozičním časem, případně s izem, ale to už zase neovlivňuje hloubku ostrosti. Nejmenší clonový číslo, tomu se říká světelnost objektivu. Uh, světelnost objektivu mám tady na obrázku. Se dá vyčíst přímo z toho objektivu. My tady máme 1 k 1,4, a to znamená, že světelnost objektivu je 1,4. Nejmenší slonové číslo, které lze na tomto objektivu nastavit, je 1,4. Jiné objektivy mají třeba světelnost 2,8, a ty by tam měly 1,2, 2,8. Dokonce můžete narazit i na to, že ta světelnost je proměná. Tak by tam bylo třeba 1, 2, 3,5 až 5,6. A to znamená, že ve chvíli, kdy fotíte ze široká u toho zoomovatelného objektivu, tak máte clonové číslo nejmenší, tedy světelnost 3,5. A ve chvíli, kdy hodně přiblížíte, tak nejmenší slonové číslo, tedy světelnost, které půjde nastavit je 5,6. Takže nedivte se, pokud to po každé bude trošičku jiné, to nejmenší slonové číslo, nemáte rozbitý foťák, bude tam pravděpodobně proměná světelnost na tom objektivu. Rád bych ale řekl, že i když nejmenší slonové číslo vede k nejmenší hloubce ostrosti, tak nemusí být zejména u těch levnějších objektivů, dobrý nápad to nejmenší clonové číslo používat. Protože při těch nejmenších cenových číslech u levnějších objektivů vznikají určité optické vady, třeba chromatická aberace. Zase není třeba úplně řešit, co to je, nicméně v důsledku toho není fotka úplně pěkně prokreslená. No a to je škoda. Sice máme malou hloubku ostrosti, ale to, co má být ostré, je stejně trošku rozmazané. Není to pěkně prokreslené. Proto pokud vydáte tento problém u vašich fotoaparátů, tak doporučuji použít třeba o stupeň nebo o dva stupně větší clonové číslo. Klidně dejte třeba čtyřku. On, jak jsem říkal, velký rozdíl v té hloubce ostrosti nebude, ale v té prokreslenosti už ten rozdíl může být docela citelný. A stejně tak, vyhýbejme se největšímu clonovému číslu. Asi když fotíte krajinu a chcete mít všechno ostré, tak potom, co jsme si teďka tedy řekli, by vás napadlo, mm, tak chci mít všechno ostré, dám si velká hloubka ostrosti, velké clonové číslo, tak dám to největší, co můžu. Jenže ona si pak udělá tak strašně maličká štěrbinka v té sloně, tak strašně maličká, že tam dochází k určitému lomu světla, v důsledku kterého opět, Není fotka nejostřejší a nejprokresenější, jak by měla. Vyhýbejme se tedy při fotografování krajiny těm největším extrémům. Třeba největší dvě třiclnová čísla, zejména u levnějších objektivů, doporučuji opět nepoužívat. Na druhou stranu, každý objektiv to má jinak a každé oko každého jednoho fotografa je jinak citlivé. Takže nejlepší je si to někde vyzkoušet. Zkusit to je fotit třikrát, čtyřikrát, na různá cenová čísla, ideálně třeba ze stativu, no a pak doma zkoumat na počítači, jestli ta prokreslenost, to znamená i ta ostrost, nakonec neutrpěla. Pokud ne, super, máte fajn objektiv, pokud jo, přece jenom pak je lepší se těm extrémům vyhnout. A ještě samozřejmě v protisvětle budou ty extrémy více citelné, než když budete fotit se slunkem v zádech. Tak, Koukám, že tady běhají vaše komentáře, 6,5 není, je 6,3. Jo, Peťo, já, já to beru čistě jenom jako didakticky. Asi, asi tady nemusíme úplně přesně na desetinku ty co nový čísla říkat. Uh, jde spíš o to, že menší je větší číslo pro jednoduchost, jo. Tak a jdeme, jdeme dál, Koukne, jestli jsem u co všechno podstatný. Světelno, jo, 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 jo. Já myslím, že jsme si řekli úplně všechno. sloně. <laughs> tak to je tedy první věc, kterou můžeme ovlivnit hloubku ostrosti. Možná ještě přece jenom jeden postřeh. Teďka vhodnej pro ty z vás, co rádi fotíte portréty, anebo pokud rádi fotíte třeba makro. Chcete-li tedy malou hloubku ostrosti, tak Pepa říkal, Dejte malé clonové číslo, jenže zítra půjdete fotit, má být hezký počasí, budete fotit kamaráda, kamarádku a budete chtít rozmazat pozadí. Co uděláte, dáte malé clonové číslo. Jenže všude je strašně moc světla, sluníčko všechno prostě svítí úplně září, a stane se třeba to, že ta fotka s nejmenším slonovým číslem bude přesvícená. Nebude to zkrátka a jednoduše úplně vono. Pokud se náhodou něco takového stane, stává se to zejména pokud chcete fotit na delší časy a zároveň malé clonové číslo, mít malou hloubku ostrosti, tak je potřeba použít takzvaný ND filtr. Protože prostě když je toho světla strašně moc, tak my nemůžeme úplně jednoduše totálně otevřít clonu. Byť Možná s nějakýma extrémníma časama jako 1,8 tisíce na vteřiny to půjde. jo. Jenom si vzpomeňte, že se někdy v budoucnu měli problém, že s malým sonovým číslem, třeba při focení fateliéru se to často stává, je scéna přesvícená a chtěli byste to malé sonové číslo používat, tak nezbude nic jiného, než případně použít ND filtr. No a pojďme už na druhou věc která ovlivňuje hloubku ostrosti. A to je poměrně jednoduchá. Ohnisko. To znamená, jak moc přiblížíme. Je to tady vidět na tom schématu. Když přiblížíme hodně, to je ten spodní foťák, jo, ten má nasazený teleobjektiv, tak máme malou hloubku ostrosti. Když naopak oddálíme, to je ten vrchní fotoaparát, tak máme velkou hloubku ostrosti. Čili čím větší ohnisko, pozor, teď je to obráceně, tím menší hloubka ostrosti. Čím větší ohnisko, tím menší hloubka ostrosti. No a co z toho plyne, že pokud, já tady mám teda ještě obrázek, podívejte se, vlevo je to fotografovaný širokouhlým objektivem na 16 mm. Ostraje i docela pozadí ta samá scéna, ta samá vzdálenost, úplně stejně nastavený fotoaparát, akorát objektiv na ohnisku 105 mm, to znamená přiblíženo. A ejhle, krásná malá hloubka ostrosti, krásně rozmazané pozadí, že? No a z toho pro nás plyne, že pokud chceme pracovat s malou hloubkou ostrosti, pokud chceme rozmazat pozadí, tak je dobré používat teleobjektivy. Je dobré přiblížovat. Zatímco pokud fotíme krajinu a chceme mít všechno ostré, tak je lepší fotit širokou objektivem. A už možná trošičku přemýšlejte spolu se mnou. Fotíte skupiny a řešíte to, že prostě ta druhá, třetí řada už není úplně ostrá jako ta první. Aha, tak nejen, že máte dát větší sonové číslo a je lepší fotit ze široká, a i třeba i trošičku blíž k té skupině. Použít menší ohniskovou vzdálenost. Dokonce, když jsem fotil hodně velké skupiny, tak jsem kolikrát fotil na široké ohnisko a měl jsem i e, na straně skupiny, i na druhé straně skupiny poměrně dost místa a pak jsem tu fotku v počítači ořízl, protože jsem viděl, že si daný menší ořez můžu dovolit, aniž e, by ta fotka vytištěná do formátu 21 15 vypadala špatně, ale tím, že jsem použil menší ohniskovou vzdálenost, jsem dosáhl větší hloubky ostrosti a měl jsem mnohem větší pravděpodobnost, že každý jeden v té skupině bude ostrý. No a pojďme na ten třetí parametr, vzdálenost. O něm se moc neví. On je totiž takovej nenápadný. Projevuje se až těsně před objektivem. Pojďme se na tohle podívat, jo. Když fotíme něco těsně před foťákem, tak je poměrně malá hloubka ostrosti. Proto je tak těžký fotit makro a klouzat fotky. Kytičky, broučky, berušky. Zatímco když je něco dál od foťáku, tak je větší hloubka ostrosti. Tady jsem zase udělal dvě ukázkové fotky. Foták je tentokrát nastavený absolutně stejně. Stejná co na stejný čas, stejný ISO, o, stejná ohnisková vzdálenost, ale měnila se vzdálenost Pepy, tedy fotografa mě. V prvním případě jsem stál dva metry daleko od toho citrusu, to byl nějaký. Vidíte? Že hloubka ostrosti byla přece jenom větší, než když jsem šel těsně k tomu. A docela výrazně. Tak to je ten třetí parametr. Tady je prostě ukázka, že opravdu, když fotíme něco zblízka, tak se nám tak nějak to pozadí rozmaže samo. A to kolikrát, i když dáme cenový číslo docela velký. Takže na portréty. Je určitě vhodné fotit třeba jenom takto od půlky těla nahoru, protože fotíme z větší blízkosti a tudíž budeme mít více rozmazané pozadí. No a zatímco když takhle Ukrajiny teleobjektivem budeme fotit něco, co je hodně daleko, tak podívejte se, ostrý je všechno, jo. Ostrý jsou i ty kopce vepředu, i ty kopce vzadu, i ta voda. No a já si teď dovolím udělat takový rychlý mezi závěr. Z pravidla u toho fotografování chceme buď to rozmazat pozadí, pracovat s malou hloubkou ostrosti, nebo chceme mít všechno ostré. Pracovat s velkou hloubkou ostrosti. A tady je taková zkratka. Tohle si stačí zapamatovat. Toto jediný si vlastně stačí z celé teďka té skoro půl hodinky zapamatovat. Pokud chci rozmazat pozadí, ideálně je zkombinovat minimálně ty dva první parametry. Nastavit menší slonové číslo, za prvé a za druhé použít větší ohnisko, to znamená přiblížit si. Pokud chci fotit portréty s nádherně rozmazaným pozadím, potřebuju malé cenové číslo a přiblížit si. Ale teď pozor, budete-li používat ty základní objektivy, které končí na ohnisku 55 mm, tak to pozadí moc rozmazaný nebude. Mnohem lepší práci udělá objektiv, kde můžete dát ohnisko třeba 100 mm nebo 150 mm. To už jsou takzvané teleobjektivy. A s nimi rozmazat tu zadí je legrace. <laughs> Jde to jednoduše, rychle, snadno a výsledek je prostě úžasný, protože málo kdo dokáže vyfotit fotku s takhle pěkně rozmazaným fotopozadím nebo normálním pozadím. Vy už víte, že můžete, když budete mít větší ohniskovou vzdálenost. No a pokud tedy malé nové číslo ani ohnisková vzdálenost vám nestačí, to pozadí je furt ostré, tak děte blíž. Já vím, že pak budete u toho portrétovaného člověka fotit třeba jenom hlavu a ramena, ale rozmažete pozadí, jo? Protože skombinujete to, že dáte nejmenší sonové číslo, nejvíc přiblížíte a půjdete ještě co nejblíž to jde, aby tam prostě aspoň kousek toho člověka byl. Samozřejmě ne tak blízko, abyste mu fotili jenom ucho, to by z toho asi moc hezká fotka nebyla. <laughs> a když si budete hrát takhle s ostrosti, tak dřív nebo později narazíte na něco, čemu se říká boké. A v zásadě jde o jakýsi, no sám nevím, jak to nazvat, umělecký rozmazaný pozadí. Bokeh uh, znamená, doufám, že to tak čte, teda já jsem to vždycky viděl jenom napsaný, tak nad tím přemýšlím, ale asi jo. <laughs> Dejte mi zpětnou vazbu, čte se to tak, jak to vyslovuju, nebo úplně jinak. Uh, když uh, je pěkně rozmazané pozadí, je to, jak to říct, líbivý, tak se hovoří o pěkném bokehu. No, zatímco někdy to pozadí je takový nic moc rozmazaný, tak je to jako ošklivý bokeh. Je poměrně složitý takhle krásný bokeh udělat třeba softwarově. Jo, je, je to docela znát, co je dělaný optikou a co je pak dělaný případně softwarem. A já mám tady pro vás takovou kratoučkou video ukázku, v který vám ukážu, jak na takový bokeh jak to udělat, abyste měli krásný bokeh za tím, fotíte. Ono totiž tomu můžeme jít trošičku naproti. Pokud tam chcete mít takovýhle krásný, no nejsou to kuličky, jo? pozor na to, nejsou to kruhy, skoro kruhy, tak musíte dodržet následující postup. A prosím vás, během toho videjka, Dejte mi zpětnou vazbu, protože teď už dlouho se neobjevily žádný komentáře, jak to je, jestli dobrý, jestli to chápete, jestli může mít dál, nebo jestli něco třeba není jasného a mám se ještě k něčemu vrátit. Tak díky a pojďme se podívat, jak vyčervat takovýhle pěkný bokeh a to i tehdy, když fotíme s mobilem. epa a Orchidej. Co vám tady chci ukázat, no, jste možná poznali už z názvu videa, chci vám ukázat, jak i mobilem můžeme získat za naším objektem, za naší květinou krásně rozmazené pozadí, krásný boké. A to se povede ve chvíli, kdy rostlina je ve stínu nebo zakrytá třeba rozptylkou a to, co je za ní, je světlejší doporučuji fotit v protisvětle. Konkrétně tady je můj telefon, tady je orchidej a tam tím směrem svítí sluníčko, tam o tamtud. A uvidíte, že když je pozadí světlejší než ten objekt, který fotíte, tak ten bokej na něm víc vynikne. Víc se vyrýsují ty krásná količka. Jdem na to? Tak pojďme. Nahrávání obrazovky máme puštěné. Čili uvidíte to spolu se mnou, nebo dokoukat jenom já. Upozorním na jednu věc, pokud máte iPhone nebo třeba i nějaký jiný telefon, který vám zapne režim makro, u iPhoneu se to projeví takovou žlutou kytičkou vlevo dole, tak to prosím vypněte. To makro je dobré ve chvíli, když chcem fotit opravdu takhle zblízka makro, jo? ale když chci fotit close-up fotografii, což je zhruba tento pohled, tak to makro je dobré vypnout, zjistíte hnedka proč, použít teleobjektiv máte-li, aby jsme měli více rozmazané pozadí, a teď už je to ono. Vidíte tam ty kolečka, vidíte to krásně rozmazané pozadí. Já si ještě celou orchidej, nebo zaaretuju si expozici, trošku to zesvětlám. A všímám si to, že čas od času se rozsvítí vršek té orchideje. Ještě zapínám ráv. Jakoby tam probleskne slunko. Asi jak fouká vítr, tak nějaká větev nahoře se lehce posune a rozsvítí se nám ruček orchideje. Přesně na ten okamžik už v tuhle chvíli čekám. Nějakou fotku už jsem si udělal s krásným rozmazaným pozadím, s krásným bokem a čekám ještě. Mimochodem, tohle byla ukázka z tréninku, jak fotit špičkový fotky krajiny Mobilem. Tak já jsem to v zásadě stopnul, protože to, co jsme chtěli vědět, to už jsme se dozvěděli. A teď už jsem tam tak nějak jenom čekal na to pěkné světlo, jestli se objeví na špičce. Objevilo, ale to už teďka nebylo důležité. Důležité bylo tedy, jak fotit krásně rozmazané pozadí s Bokehem, a já to tedy v prezentaci ještě mám zopáknutý. Je tedy třeba za prvé rozmazat pozadí, za druhé, mít ideálně pozadí světlejší než ten objekt, který fotíme, což se nám daří. Za třetí, když fotíme v protisvětle, protože i ta kitka, i ten člověk, kdyby byl za mnou protisvětlo, tak má obličej ve stínu, tudíž ten obličej bude tmavší než to pozadí, kde prosvítá to sluníčko, a tam, kde prosvítá, tak jsou právě ta krásná kolečka. Krásný bok je taky vzniká ve chvíli, kdy fotíme třeba v nočním městě a jsou tam lampy, tak ty lampy dělají krásná kolečka, anebo třeba i vánoční stromek, konec konců. Tak jo, to bylo rozmazané pozadí. Díky za zpětnou vazbu. Uh, píšete, píšete krásně, hezký zpětní vazby, jo, super. Uh, Huawei P40 Pro má režim clona od 0,95 až do 16. Wow, musím proskoumat, neznám, kouknu a pokud mě to zaujme, tak o tom určitě napíšu nějaký článek. Takže já si tady rychle dělám poznámku. Díky moc, díky moc za informaci. Tak, a, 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 ale ještě píše, že má strach fotit skupinku širokohlým objektivem kvůli ostrosti, protože krajní postavy jsou zdeformované, roztažené ale ještě úplně souhlasím, na to je třeba dávat velký pozor, e, širokou uhlí objektiv, e, opravdu to, co je v rozích, tak má někdy jak to říct, e, prostě to deformuje. Jo. E, hlavně to platí ve chvíli, kdy se to, co fotíme, nachází kousek před objektivem. Čím dál je to od toho objektivu, tím je ta deformace menší, tím je to lepší a samozřejmě strašně záleží jakoby na e, tom, jak kvalitní i ten širokouhlý objektiv máme. Tak jako tak, Aleši, když jsem říkal, že jako fotím na širší ohniska, tak já jsem skupinku asi taky nikdy nefotil na ohnisko 12 mm. Jo. Myslím si, že uh, 17 jako minimum. No, 17, možná i někdy 24 na full frameu tedy. Hmm, takže jakože menší o nízké vzdálenosti jo, ale opravdu pozor díky Aleši za skvělou poznámku, nepřehánět to zase, ať pak nemáme zdeformované obličeje? to by bylo nepěkné <laughs> tak a obráceně, chceme-li mít všechno ostré, tak v zásadě zase stačí tyhle ty tři věci nastavit velké cenové číslo pozor, nejspíš asi ne ty úplně největší, mluvil jsem o tom před chvílí použít Menší ohniskovou vzdálenost, to znamená oddálit si to. No a případně jít i trošku dál, fotit z maličko větší vzdálenosti. Bokeh je z japončtiny. Super, Jirko. A teď jak se to čte, ale... je <laughs> yeah, To se... Ne, Jirka píše výraz Bokeh, Petr Bokeh z japončtiny. No, ale... No, to je jedno tak hlavně, že, že, si rozumíme, že víte, co tím myslím. No já bych řekl, že první půlka tak nějak našeho vysílání je v tuhle chvíli za náma. V krátkosti zopáknu mluvili jsme o tom, jak ovlivnit hloupou ostrosti. Jednak clonou, jednak ohniskovou vzdáleností a to třetí byla vzdálenost objektu od našeho fotoaparátu. A jak zkombinujeme tyhle ty tři parametry, ovlivní naši hloubku ostrosti. Nicméně, a o tom bude ta druhá část vysílání, jsou chvíle, kdy kombinujeme, jak chcem, a stejně se nedaří. Pravděpodobně jste taky zažili. A v tu chvíli existují určitý vychytávky, jako i ohejbátka, jak si ještě vlastně pomoct, jak to tak trošku očůrat. A to bude v té druhé části, takže se rozhodně máte na co těšit. No a pokud vám moje vysílání pomáhají, pokud vám dává smysl ta práce, kterou pro vás dělám, ať už vysílání články, nebo třeba i videa na YouTube, pokud jste viděli, a chcete si zajistit přístup k ještě mnohem většímu množství toho VIP obsahu, který je jenom pro patrony, tak mám pro vás dneska takovou srdeční pozvánku, nebo možná spíš i tak trošičku výzvu. Pojďte, staňte se mým patronem, pojďte do mého světa patronů, protože tím pro sebe zajistíte jednak obrovské množství neveřejného VIP materiálu, vysílání videa, kurzy a podobně, který. Spolu s tím, že budeme společně trávit mnohem více času, budeme v mnohem užším kontaktu, vás posunou ve focení rozhodně ještě mnohem víc a mnohem rychleji. Já vám jenom v rychlosti představím ty patrony, protože jsou tam jakési tři barvičky, tak abyste měli případně jasno, co která barvička znamená, a pak se vrhneme na ty, na ty vychytávky. Pokud tady někdo je z mých patronů, je to docela možné na tomto vysílání, tak klidně můžete napsat, jak konkrétně vám ten svět patronů pomáhá, jak jste s ním spokojený, jak se vám líbí. Co se týká barev, modrý, oranžový, zelený, to záleží na tom, jaké dárky, jaké bonusy. Jaké hodnotné věci byste pro sebe případně chtěli zajistit? Modrý patron, pokud se rozhodnete stát se mým patronem, tak získává každý měsíc jednoživé vysílání, jako je toto. Mimochodem, to dnešní téma, to dnešní téma hloubka ostrosti, tak to bylo úplně historicky první vysílání, který jsem s mými patrony měl, to bylo někdy v Dubnu nebo v Květnu a každý měsíc samozřejmě jde jiné a jiné téma. Tak tohle je taková vlastně drobná ochutnávka, to dnešní vysílání, jak vypadají ta vysílání pro patrony. Jediný pozor rozdíl je v tom, že zatímco tady teďka kouká asi 300 lidí, 314 lidí, tak u těch patronů jsme, se pohybujeme v desítkách, čili je tam mnohem větší prostor pro tu diskuzi a ten kontakt je výrazně užší a nevím, jak to říct, blížší, než takhle, když je nástup poměrně dost. Tak to je jeden velký rozdíl. No a samozřejmě jako patron, modrý, máte každé, každý měsíc jedno takové vysílání a samozřejmě jsou i záznamy. Dále, jako modrý patron získáváte exkluzivní články a videa každý měsíc čtyři. Možná jste zase viděli na YouTube, že někdy postuju video a to končí tím, že mám ještě další informace, ale to už probírám jenom s mými patrony. Tak to je přesně to, co byste samozřejmě získali, pokud byste se rozhodli být modrým patronem. No a pak ještě jednu důležitou věc. S modrými patrony a jako se všemi ostatními patrony budu v úzkém spojení, čili pokud budete mít jakýkoliv fotografický dotaz, stačí poslat e-mailem a já udělám všechno pro to, co bude v mých možnostech a hlavně fotografických znalostech a zkušenostech, abych vám s daným problémem pomohl a dokázali jsme ho spolu rychle vyřešit. Do současné chvíle jste se mohli stát modrým patronem za 250 korun měsíčně. My jsme ale zjistili tím, jak ta skupinka patronů poměrně roste, že je to pro nás administrativně velmi náročné, vlastně tak trošku nereálné přibírat další patrony. Ona je kolem toho opravdu strašně moc administrativní práce a proto jsme se rozhodli, že toto měsíční členství už nebude dál k dispozici. Prosím vás, pokud někdo z patronů teď na mě koukáte, nelekejte se, platí to, co jsme domluvený, jedem dál na základě měsíční, na bázi toho měsíčního členství. Jo. Ale od dneška, a to je vlastně skvělá zpráva, skvělá novinka pro vás, je možnost vstoupit do světa mudrých patronů na rok. A pokud se tak rozhodnete, tak na ten rok je to 2280 korun nebo 99 eur, což přepočtu vlastně vychází 190 korun měsíčně, čili ještě lépe, než to bylo předtím. No a máte v tom, protože to je celý rok, hnedka 12 vysílání na nejrůznější témata. Ta témata můžete sami ovlivnit, když mi napíšete, na co chcete udělat příští vysílání, moc rád vyhovím, většinou se patroni dokážou i shodnout. A 48 videí nebo článků VIP neveřejných videí, které jsou určeny jenom právě pro mé patrony. Plus 12 měsíců mé osobní podpory na e-mailu. No a nebo se můžete rozhodnout stát se oranžovým patronem. A ten oranžový patron má všechno to samé, co ten modrý patron, a k tomu ještě navíc má pravidelný rozbor fotografií jednou měsíčně. To znamená, že týden před tím rozborem uh, napíšu patronům, ať mi pošlou fotky a pak na streamu zase živě, jako je tenhle ten stream, tak celý stream se věnujeme rozboru jejich fotek. Říkáme si, co se nám líbí, co udělali dobře a co bychom třeba udělali jinak, co by mohli příště udělat ještě lépe. A právě tenhle ten rozbor patrony neskutečným způsobem posouvá vpřed. Zároveň oranžovým patronům pomáhám s výběrem techniky a to se bavíme od filtru přes stativ až třeba po fotoaparáty. Techniky je poměrně dost, stojí to hodně peněz a já vždycky s tím mým patronem přes e-mail proberu, jaký má zkušenosti, jakou už má techniku, co chce fotit, co si představuje od té nové techniky a díky tomu dokážeme najít ten nejlepší kousek pro něj a kolikrát to ani není ten nejdražší, ba naopak, dá se ušetřit hodně peněz. A jako oranžový patron získáte přístup ke všem mým e-bookům. Jenom upozorním, jde o 6 kusů, který můžete koupit i samostatně, pak by vás stály 5300 korun. Já tady mám ukázku těch e-booků. Je to těhle těch šest o tom, jak nastavit foták, první kniha, jak fotit zvířata, druhá, jak fotit makro a close fotky, třetí, pak příběhy fotek, pátý, jak fotit svatby, to je o portrétní fotografii a příběhy portrétních fotek. Tak tohle všechno jako oranžový patron můžete mít, zatím to bylo za 450 Kč měsíčně, ale protože jsme se rozhodli otevřít roční členství, tak roční oranžové členství je 3900 Kč nebo 160 Eur, což v přepočtu je 325 korun za měsíc, tedy je to opět ještě o něco levnější. A máte za to 12 vysílání, stejně jako modrý patron, a zároveň získáte 12 rozborů, to znamená 24 živých, soukromých živých vysílání přímo se mnou, 48 videí nebo článků a 6 foto e-booků. Jo a mimochodem ty foto e-booky máte k dispozici hned, můžete si jich stáhnout všech 6 naraz. Jo? Nemusíte čekat, tím, že to je roční členství, máte je hned. U toho měsíčního členství jsme dávali e-book každý druhý měsíc. Tady budete je mít hned třeba zítra, pokud se rozhodnete dneska večer. No a konečně zelený patron, tak ten má všechno jako modrý a oranžový a k tomu navíc má zelený patron osobní konzultaci jeden na jednoho po Skypeu 30 minut, 15 minut každých 6 měsíců, to bylo v případě měsíčního členství, ale protože se bavíme o ročním patronství zeleným, tak je to 30 minut. No a tu konzultaci si můžeme střelit hned zítra, pokud teda se potkáme diářema, a nebo si ji můžeme střelit třeba i za půl roku, až projdete všechny ty e-booky a kurzy, o kterých budu za chviličku mluvit. A samozřejmě ta konzultace jeden na jednoho, tam se dá probrat strašně moc věcí. Dopředu mi napíšete, co vás zajímá, co třeba řešíte, pošlete nějaký fotky a společně prostě vyřešíme určitě jakýkoliv fotografický tedy problém. No a jako zelený patron budete mít přístup do všech mých tréninků. Jedná se o 11 Online kurzu, který, když budete kupovat samostatně a v zásadě asi až na dva, můžete teď hned na mém blogu, já budu samozřejmě rád za takovou podporu, tak by vás stály 37 400 korun. Já ty kurzy projedu v rychlosti, protože každý jeden ten kurz znamená uh, třeba 6 výukových hodin. Jo? A jsou to projekty, kdy na každém jednom kurzu já jsem dělal půl roku ty kurzy stojí třeba kolikrát jako radost focení, to je první kurz, 5600 korun, ten je o tom, jak nastavit foťák v jakýkoliv situaci a pak je tam ještě spousta bonusů dalších k tomu. Další kurz, jak fotit dokonalý fotky mobilem, možná někteří z vás máte, prodávám ho v tuhle chvíli za 3750 korun. Bezkompromisní krajinářská fotografie. Ono z těch názvů kurzů je celkem jasný, o čem ty kurzy jsou, takže já je tady v rychlosti proletím. Čtvrtý kurz, jak fotit děti pátý kurz profi úprava fotek mobilem či tabletem, šestý kurz jak fotit špičkové portréty, mimochodem taky ho můžete koupit za 5600 korun teďka, vlastně hnedka na mém blogu. Součástí tohle kurzu je i další velký podkurs, který má asi 3 hodiny, jak fotit v ateliéru. Sedmý kurz, dechberoucí fotky krajiny mobilem. Osmý kurz, úprava fotek v programu Zoner. Devátý kurz, jak se stát úspěšným fotografem. To znamená, jak si fotcením třeba i přivydělávat, nebo dokonce se stát profi fotografem. Tenhle ten kurz, který prodávám za 7900 korun, je především o marketingu, tedy o tom, o čem se ve focení téměř vůbec nemluví, a je to škoda, protože s marketingem to pak jde docela snadno. Desátý kurz uprava fotek Faroubí Photoshop, jedenáctý kurz je rozbor fotek. Takhle je to hezky pohromadě, musel jsem to hodně zmenšit, aby jsme to viděli. A v tuhle chvíli, do dneška, jste se mohli stát zeleným patronem, pokud tedy zrovna to členství nebylo obsazené za 1250 korun měsíčně. Pokud se rozhodnete během dnešního vysílání, dneska večer, tak je to 12 000 korun nebo 521 eur. Za to máte, já tedy schodím tu kameru, 24 vysílání, živej spolu se mnou. Jo, 12 vysílání, 12 rozborů. 48 videí nebo nějakých článků VIP jenom pro patrony určených, 6 e-booků, 11 online fotografických tréninků. Já jsem ani nepočítal, kolik toho materiálu tam je, protože se fakt pohybujeme ve vyšších desítkách hodin, ale faktem je, že máte jasný jedno. Je tam obsažený asi úplně veškerý know-how ohledně focení, který Pepa má. A 30-minutová osobní konzultace na Skypeu. No a protože se bavíme o ročním členství, tak skvělá zpráva pro vás je, že zatímco u toho měsíčního členství otvíráme kurzy každý měsíc jeden v nějakým pevně daném pořadí, tak v tomto případě máte k dispozici všechny kurzy hned třeba zítra. Jo? Pokud se rozhodnete do konce vysílání, zítra máte k dispozici 11 online tréninků, můžete se pustit do práce, no a pak si někdy se mnou dá třeba půlhodinovou konzultaci ušitou na míru přímo Pokud na mě prosím teďka koukají mý současný patroni, jo, tak pokud si si přáli nějakým způsobem třeba přijít na to roční členství nebo vymyslet něco mezi, napište mi e-mail, zítra na to koukneme a určitě najdeme nějaký super řešení, který vám bude vyhovovat. No a já myslím, že vlastně jediný, co je třeba říct závěrem, tak kde se můžete stát mými patrony, kde můžete, já zase ten koukám, moje video překáží, kde můžete získat pro sebe všechny ty věci, o kterých jsme mluvili. Je to na blogfotografa.cz lomeno patron, stačí to tedy vyčukat v nějakým vedlejším okně a nebo přímo tady pod videem na YouTube v popisu videa najdete ten odkaz, kde ho můžete rovnou prokliknout. Mělo by se vám otevřít nový okno. Tam jsou znova schrnutý ty informace, jenom si vyberete barvičku, která vás zajímá a budu se na vás těšit. Budu se těšit, na to, až mi napíšete, s čím nejvíc vám to patronství pomohlo. No a pojďme na druhou část dnešního vysílání. Já akorát tady rozsvítím asi ten odkaz. Tak, kdo si ho nestihl obsat, aby ho měl k dispozici. No zároveň bychom mohli zase pustit kameru na Pepu, abyste věděli, že tu opravdu sedím. A, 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 můžeme pokračovat takovýma drobnýma typama. <kly> Mluvili jsme o malý hloubce roz ostrosti, o tom, jak rozmazat pozadí. Jsou ale chvíle, kdy i když dáte malé clonové číslo, když použijete větší ohniskovou vzdálenost a ještě k tomu půjdete blízko, tak to nebude stačit. Pak si pamatujte, že čím dále umístíte fotografické pozadí, tím snažší jeho rozmazat to je docela geniální. Koukněte se, tady to je na tom schématu krásně jo, vidět. Taková blbost s odpuštěním a jak funkční. <coughs> Pardon. <coughs> jo, když budeme mít úplně stejně nastavený foťák, tak v prvním případě ten strom za kytkou bude ostrý, nebo nebude tak pěkně rozmazený, jak bych chtěl. Když si vyberu kitku, která je dál od toho stromu, tak s úplně stejně nastaveným foťákem bude ten strom najednou mnohem rozmazanější. No z toho schématu je to asi tak nějak jasný, že jo? Protože ten strom najednou bude mimo naší hloubku ostrosti. Tak si to zapamatujte, tohle to mě hodně krát pomohlo, jo? Proto je třeba těžký, když fotíme portrét v místnosti, tak je docela těžký e, rozmazat pozadí, jo? Takhle, když je blízko za mnou. A pokud tedy fotím někoho v místnosti a chci za ním rozmazat pozadí, tak se musím postarat o to, aby byl od té zdi co nejdál. No A pak se pozadí rozmaží mnohem snáš. Když budu fotit portrét při, e, na plese, jo? tam se tančí, že jo? fotím e, při tanci m, maturanty, jak tančí třeba se svými rodiči, tak je mnohem lepší je fotit z takového úhlu, aby za nima byl velký prostor a tudíž se tam hezky rozmazalo pozadí. Nevybírat si ten úhel takový, aby kousek za nima už byly stoly a stěna sálu, protože to bude mnohem těžší rozmazat. Další podobná vychytávka. Ta už s tím pozor nesouvisí. Vlastně jo, pozor, tak tohle to je, je ještě ukázka. Když budu fotit kitky, jo, a fotím je kolmo ze zhora, tak pozadím je tráva pod těma kitkama a ta tráva je velmi blízko, proto je ostrá. Je těžké to takhle rozmazat. Když se ale ke kitkám třeba lehnu, abych jako pozadí neměl trávu pod nima, ale nějaký stromy, které jsou vzdálený třeba 400 metrů, no tak to bude hravě je rozmazat, tak jak vidíte na tom pravém obrázku. Druhý takový tip, jak si můžeme pomoct ve chvíli, kdy se nám nedaří dokonale rozmazat pozadí, je ostřit kousek před to, co chceme mít ostré. Myslím si, že následující schéma nám jasně ukáže, co tím myslím. Může se totiž někdy stát, že to pozadí nedokážeme umístit dál. Prostě stěna je stěna. Když ale zaostříme kousek dopředu, je to dost rizikový, rozhodně doporučuji udělat takhle víc fotek, jo. Tak se nám může podařit to, že ta kytka nebo ten člověk ještě budou v naší hloubce ostrosti, ale to pozadí už tolik ne, bude víc rozmazané. Je to takový čarování, samozřejmě, když mám člověka těsně před stěnou, tak mi ani tohle to nepomůže. Jo, ale když sedí metr dva před tou zdí, tak už se s tím dá trošičku pohrát. Je tedy ale třeba ostřit před něj, což dokážete buď pomocí namáčnutí, spouště, že budete ostřit třeba někam na podlahu kousek před něj, no, anebo třeba i pomocí manuálního ostření, což vůbec není špatný, protože v reálném čase vlastně máte pěkný náhled, můžete si i na displeji přiblížit a vidíte, co je ostré a co už je rozmazané. No a ještě jeden opravdu postřeh, který byl kolikrát dost bolestivý. Když pracujeme s malou hloubkou ostrosti, dělejte hodně fotek. Uh, takový dost překvapení pro mě bylo, když jsem si koupil uh, když jsem si koupil no, za tři tisíce u Canonu 50, pevný sklo, světelnost 1,8 a těšil jsem se, jak budu rozmazávat pozadí a tehdy neskušený Pepa všechno začal fotit na clonu 1,8. Nejenže hmm, nejen, že teda na této cloně tento objektiv rozhodně nemá pěknou kresbu, ale ta hloubka ostrosti je kolikrát tak malá, že je prostě fakt těžký zaostřit přesně na to oko. Jo. No a tak se mi stávalo, že byl ostrý třeba kořen nosu, když jsem někoho fotil z profilu a v obě oči rozmazaný už. Hmm. Strašně moc fotek jsem smazal, strašně dlouho mi trvalo, než jsem přišel na to, že to, že ten objektiv umí světelné či slonu na 1,8 ještě neznamená, že ji tam po každý musím dávat. A když už se teda rozhodnu pracovat s opravdu extrémně malou hloubkou ostrosti, takže si mám udělat aspoň tři nebo čtyři stejné fotky, abych měl Větší šanci, že aspoň jedna z nich bude perfektně ostrá. Tak, Petr píše, že děkuji jo, za, za to předostření. Jo, to předostření jasní. Jo, jo, to je dobrá vychytávka. Jo, jo. Tak jo, tak tohle to byla třetí vychytávka pro práci s malou hloubkou ostrosti. Ještě se pojďme podívat taky na tom mobil, a pak ještě mám takový zase vychytávky pro větší hloubku ostrosti. Když chceme rozmazat pozadí u mobilu, mít malou hloubku ostrosti, můžeme zvolit režim portrét. To asi znáte. No a asi jste si taky všimli, že když fotíme v tom režimu portrét, že jednou to pozadí je rozmazaný docela pěkně a jednou to pozadí je rozmazaný nic moc. Jsou tam chyby, je to prostě poznat, že to je dělané softwarově a není to vůbec pěkné. Co s tím? No, dodržet to, co jsme si dneska říkali vypnout režim portrét, zapnout normální režim fotografování, použít ideálně teleobjektiv, přiblížit uh, u iPhoneu i u některých Samsungů jsou to čísla nebo takové ikonky listů, že použít ten objektiv co nejvíc. Přiblížuje, nepřibližovat tím gestem, to nebude mít vliv, prosím vás. Jo? Mluvíme o optickém přiblížení. No, Malé nové číslo nedáte, aspoň tedy u drtí většiny mobilů je tam v dispozici jenom jedno, to nastavit nelze, ale je dobré jít blíž. Rozmazat pozadí za člověkem bude velmi komplikované, ale jak jste viděli v dnešní videokáze, tak rozmazat krásně opticky pozadí za květinou je naprosto v pohodě. Je to možné. Tím spíš, když uděláte takový záběr, aby pozadí, jak jsme si říkali před chvíličku v tom prvním typu, bylo co nejdále. Můžou nám trošičku pomoct s rozmazáním pozadí i externí objektivy, například od firmy Moment nebo Freewell. Dají se koupit poměrně kvalitní, asi za 3,5 tisíce teleobjektivy. No a pokud budeme fotit s nima, dáme si před náš mobilní teleobjektiv ještě tento teleobjektiv, tak samozřejmě budeme mít ještě větší zoom a ještě lépe rozmazané fotopozadí. No a na druhou stranu, to už je třeba si vyzkoušet a někomu to bude vyhovovat a někomu bude připadat taková práce zase třeba taková neobratná a ztratí, řeknu, tu flexibilitu, kterou s mobilem máme, protože už na to montovat nějaký objektivy přece jenom už nás trošku o to fotografování zdržuje. Co tedy ale dělat, pokud chci mít všechno ostré a nedaří se mi? Samozřejmě nastavím i číslo, použiju menší ohniskovou vzdálenost a půjdu dále, to už jsme si dneska říkali. Nicméně, když fotím skupinu lidí, je velký rozdíl mezi tím, když zaostřím na první řadu, podívejte se, jak pak vypadá hloubka ostrosti, ta třetí už může být docela rozmazaná. A tím, když zaostřím někam doprostřed, ta samá hloubka ostrosti pouze bylo ostřeno někam jinam. Vzpomeňte si na to, až budete fotit skupinky větší, že nebývá nejlepší nápad, ostřit na toho nejbližšího člověka ve skupince. Naopak, ostřeme spíš někam do prostře. A rozhodně si taky udělejme více fotografií. Další taková vychytávka je foť kolumo. Teď přemýšlím, jak vám to ukázat. No, to pomůže zejména ve chvíli, kdy budete fotit třeba nějakou strukturu nebo makro. Jo? Když bych chtěl fotografovat tady tenhle ten povrch, tak nejlepší je, já teď u sebe nemám, to je vtipný, hm, já tu nemám žádný jediný foták, který tu mám, tak ten vám vysílá obraz, tak s tím nechci pracovat. <laughs> představme si, že toto je mobil. On to není mobil, ale představme si, že je to mobil. Jo? Já to ještě přepnu, ať jsem trošičku větší. Tak, tohle to je nějaký uh, předmět, který jsem fotil, nebo třeba i vršek kitky. A bude rozdíl, když tu kitku budu fotit takhle naklopeně, anebo takhle kolmo. Ve chvíli, kdy fotím takto kolmo, tak celý povrch, v mém případě papíru, ale můžeme si představit tam tu kitku nebo nějaký dřevo, tak celý povrch je stejně daleko od mého zařízení. Tudíž bude všechno krásně ostré. Jakmile to zařízení takhle naklopím, tak část toho povrchu k němu bude blízko a část mnohem dál. Tahle ta bude dál, tahle ta bude blíž. A v tu chvíli už můžu mít problém, protože kvůli malé hloubce ostrosti bude ostra jen něco. Otázka, jestli se mi povede zaostřit přesně na to, na co chci. No zejména, když fotím s mobilem, tak to moc dobře zaostřit nejde. Pak je lepší používat tuhle techniku kolmého focení. U fotoaparátů to ale samozřejmě taky pomůže. U produktové fotky, kolikrát může být lepší fotit takto kolmo z hora, abychom měli toho co nejvíce ostrého, než mít naklopený fotoaparát. Zpátky do prezentace. No a třetí taková finta je hyperfokální vzdálenost. O té často hovořím v případě, že se fotografuje krajina, ono tedy samozřejmě použít i jindy. Princip je takový, to mám na tomto schématu. Hyperfokální vzdálenost, a teď pozor, soustřeďte se, je nejbližší možná vzdálenost, kam když zaostřím, tak budu mít všechno od toho místa až do nekonečna ostré a ještě něco předtím. Je to tedy ještě jednou nejbližší možná vzdálenost, kam když zaostřím, tak všechno od toho místa, kam jsem ostřil do nekonečna, bude ostré, plus ještě něco předtím. A ona na to existuje taková šikovná tabulka, mimochodem ta tabulka je i v jedné šikovné aplikaci, kterou jsem teďka jsem posílal patronům zrovna v pátek, její hodnotu, tam byl přelet všech aplikací, které používám při fotografování výběr sedmi nejlepších, prošel jsem jich jako fakt nižší stovky. Jo? A jenom sedm z nich používám. Jedna z nich umí i různé tabulky, jako třeba hyperfokální vzdálenost v metrech. No a já už si najdu, že když fotím tu scénu s ohniskem 35 mm a mám co nové číslo na hodnotě 16, takže hyperfokální vzdálenost je 2,55 metrů. A já vím, že když zaostřím přibližně do 2,5 metrů, že všechno až do nekonečná čili celé mé pozadí bude ostré a ještě něco předtím také. Toto je tedy způsob, jak při krajinářské fotografii dosáhnout největší možné hloubky ostrosti, když tedy uh, fotíme fotoaparátem. No, v svým způsobem to vlastně platí i pro mobily. No, jediný, co uh, ještě pomůže, když chceme mít ostré, ještě více toho, ještě víc třeba v popředí, už nemáme úplně ostré to, co chceme, tak pak už by se museli použít techniku Focus Stacking což bude velmi zajímavý téma třeba zrovna na vysílání pro patrony, kdy se ta scéna vyfutí na několikrát, pokaždý se zaostří a pak se poměrně rychle dá spojit v počítači. No a máme ostré všechno naprosto dokonale, bez ohledu na to, jaké co nové číslo jsme vlastně zvolili. Tak, takovej drobný fotopodvůdek. Milé fotografky, milí fotografové, pro dnešek je to plus minus všechno. Zkrátka a jednoduše, už vysíláme hodinku a já vás nechci přilutit informacemi, protože to je velmi nebezpečné. Pokud máte chuť se se mnou výdat takto každý měsíc nebo ještě výrazně častěji, pokud máte chuť se ve focení posunout velkým skokem vpřed, tak můžete se stát na rok mými patrony během dnešního večera. Určitě do půlnoci je to možné, jenom prosím vás, modrých patronů může být neomezeně mnoho, zatímco oranžových a zelených máme už jenom 19 míst a 4 místa, protože třeba ti zelení patroni mají všechny mý tréninky a navíc mají uh, půlhodinovou konzultaci jeden na jednoho tam prostě já nedokážu, aby tam bylo 100 fotografů v zelených patronech. Tak tedy, když se rozhodnete, tak jako modrý patron v rychlosti zopáknu 12 krát vysílání budete mít 48 krát VIP článek nebo video, určený jen pro patrony. Jako oranžový k tomu ještě navíc budete mít 12 krát stream s rozborem fotek, 6 e-booků, všechny hnedka v hodnotě 5300 korun, No jako zelený patron ještě 30 minutovou konzultaci jeden na jednoho, moc se na ní těším. A 11 online tréninků v celkové hodnotě 37 400 korun, respektive 1626 euro. To roční členství můžete pro sebe získat na blog fotografa.cz patron. Pokud byste chtěli se stát tím zeleným patronem a rozdělit to členství na tři nebo čtyři zpátky, pošlete mi e-mail, určitě to dokážeme vyřešit, nějak se domluvíme. Jo a ještě poslední vlastně dodatek, zelení patroni mají přístup ke všem 11 online tréninkům taky hned, protože mají roční členství. Přístup k těm tréninkům mají na rok, a e-booky už mají na pořád. Jak zelení, tak oranžový patroni mají e-booky od teď až na pořád. Mějte se krásně, jsem rád, že se vysílání líbilo, jak jsem říkal, přesně takové vysílání máme s mými patrony v velmi úzké skupině, jednou měsíčně. Bude mi ctí, pokud vás budu moc na vaší fotografické cestě dál doprovázet a pokud se spolu budeme takto online setkávat s někým i třeba jeden na jednoho. Při krásný večer já nechám ještě chviličku tuhle obrazovku svítit, abyste uh, měli ten odkaz k dispozici, Tady jenom ještě v krátkosti promítnu těch šest e-booků. Tady máme ty e-booky i všechny ty tréninky zobrazené, je to opravdu kvantum. A tady ještě. Ceny. Takže já to teďka tady nechám chviličku svítit, asi tak za dvě minutky, za tři ve 35 to vypnu a vypnu pak asi i ty přihlášky. Přihlásit se bude možný ještě od pondělí do čtvrtka v příštím týdnu, akorát nemusí být už volné, oranžové a zelené patronství a bude to asi za nepatrně vyšší cenu než dneska. Mějte se krásně, hezký večer, a ne, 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 Zuzko, prosím, dosavadní členství nekončí. Tak já ještě jednou zopakuju, jo. Pro stávající patrony členství zůstává tak, jak jsme domluvení. To znamená, vám stále běží měsíční členství, tak, jak jste zvyklí. Pokud byste si přáli přijít na roční členství, napište mi e-mail, zavolejte na náš telefon, domluvíme se, tak, aby vám to vyhovovalo, abyste nebyli bytí. Naopak, tím, že jste mými patrony, tak já pro vás samozřejmě chci to nejlepší. Takže všem krásný večer. A zas někdy v budoucnu se těším na viděnou.